Vážení posluchači, vážené posluchačky, vítejte ve volebním týdnu, absolutně nejlepším týdnu v tomhle roce. Vítá vás Lucie Stuchlíková a Václav Dolejší, jsme úplně na spídovaní a hrozně se těšíme a dnešní den a včerejší je tak strašně bohatý na události, že se budeme muset opravdu držet, aby tohle byl reaktor a ne plnotučný díl. Myslíš, že to zvládneme, Václave? Zdravím taky holky a kluky, myslím si, že to nezvládneme. <laughs> Proto jsem se rozhodl odstoupit z prezidentské kandidatury a podpořit ve volbě jedinou pro mě přijatelnou kandidátku s vámi favorizované trojce a to profesorku Danuši Nerodovou. Obžalování za prvé inženýra Jana Maďová PhD, narozená 26.9.1970, za druhé inženýr Andrej Babiš, narozený 2.9.1954, se podle paragrafu 226 písmeno B trestního řádu zproškují obžaloby bývají čtyři dny do prezidentské volby a máme tady to, na co jsme všichni tak moc čekali. Opravdu ohromný game changer. Takže nejprve odstoupení Josefa Středuly, kdo se raduje, raduje se Andrej Babiš a pak rozhodnutí soudu, že Andrej Babiš je v kauze čapí hnízdo nevinný a je zproštěn obžaloby, raduje se Andrej Babiš. No, Lucie, ani jednu věc jsem nečekal. Čekal jsem, že z prezidentské volby odstoupí Pavel Fischer. A když jsem tak sledoval ten průběh soudu, a uh, řekl bych jednoho z nejlepších soudců v Praze, Jana Šota, jak byl takový nekompromisní a jak byl velmi tvrdý. K obžalovanému Babišovi, tak jsem čekal, že e, ta minimálně podmínka z toho bude. Hmm. My Všechno rozebereme. My musíme asi na začátek trochu sebe kriticky říct, že e, vždycky, když jsme předpovídali, jestli ten rozsudek v kauze Čapí hnízdo bude mít nějaký vliv na prezidentské volby, tak jsme říkali, že ne. Ale hmm. bylo to proto, že jsme nějak teď, jak se ukazuje, špatně předpokládali, že tam přesně uh, nějaké odsouzní bude. A musím říct, že oba jsme s Václavem z toho dnešního vývoje překvapení, uh, což nevím, co o nás říká o našich kvalitách jako politických komentátorů, ale hmm. velmi, nás to, velmi nás to baví. Já jenom řeknu, že hvězdy tentokrát předpovídali lépe než my, takže když uh, minule jsme vlastně točili ten speciální díl od soudu, tak jsme četli horoskop Andreje Babiše. Tak já vám jenom v rychlosti přečtu, co má Andrej Babiš v horoskopu na dnešek. Navzdory dělnímu ránu se budete spokojeně usmívat nebo si dokonce prospěvovat. Práce je teď středobodem vašeho života a dáváte do ní úplně všechno. Úspěchy vás dopují energii, díky které dosahujete zase dalších úspěchů. A aktivity vhodné pro dnešní den, boj s konkurencí. tak možná, jsme si přečetli horoskop včas, tak bychom to odhadovali lépe. Jo, je to prosím vás z horoskopu CZ, které najdete na seznamu. Už jsem určitě za dost tady propagaci naší firmy. Dobře, tak můžeme pokračovat s nějakým opravdickým obsahem. My točíme podcast v 11 hodin dopoledne. Takže poslouchali jsme z kus toho odůvodnění soudce Jana Šota, ale ten říkal, že to bude trvat několik hodin, tak jsme teprve na začátku, ale chceme vám včas dopravit reaktor, všichni jste si o něj psali už na Twitterch. Jsme ještě předtím, kdy ve 12 hodin Andrej Babiš svolává do průhonic tiskovou konferenci. Myslím, Lucko, že bude teda v plné síle a typnul bych si, že nakonec přijde i do té středeční debaty na primě nejenom ve čtvrtek na novu a bude si to zkrátka užívat, že tohle teda logicky, logicky tohle musí být teda krev do žil. No, myslím, že Andrej Babiš teď pojede dvě věci, jednak jsem nevinný, což je samozřejmě super a myslím, že úplně neopustí tu svoji roli oběti, která mu tak jde a bude říkat, podívejte, jsem nevinný, ale celý ten kartel, jak mě tady vláčili po soudech, jenom aby mě dostali z politiky a pojďme si říct, že to vláčení po soudech dlouhé, takže v téhle části bude mít trošku pravdu. A zničili mi rodinu. No, nejsme zucí ani jeden právník, ale když jsme to poslouchali, tak to zdůvodnění soudce a podle mě opravdu velké autority Jana Šota stojí vlastně na tom, že on pokud někoho dneska odsoudil, tak odsoudil obžalobu, odsoudil státního zástupce Jaroslava Šarocha, který ten případ má od roku 2016, tuším, na starosti. On mu tam vlastně vytkl Luckovič, že vlastně odvedl velmi špatnou práci, že se neřídil těmi uh, doporučeními nebo nařízeními nejvyššího státního zástupce uh, pana Zemana, který mu to v prosinci 2019 vrátil. A vlastně si říkám, že to je celý logický, protože Jaroslav Šaroch vlastně uh, se rozhodl ten uh, případ zastavit, on tam nikdy žádný trestní čin neviděl, až když mu to nejvyšší pan Zeman hodil na hlavu, tak to musel přepracovat, ale zdá se, že to přepracoval hmm. uh, blbě. No, no. on tam vlastně, jako říkal takový jako věci, že on neumí jako posoudit to ani objektivně, ani subjektivně, že neumí přesně jako vymezit, jaký byl ten úmysl a jaký byl ten skutek a že se zabýval Teď já se na to dívám laicky, on to říkal samozřejmě krásnými právními větami, ale že se zabýval pan Šaroch blbostmi. Jo. A neřešil to hlavní. Zabýval se, jestli to čapí hnízdo jakoby podnikalo na stejném nebo jiném konkurenčním trhu než ostatní společnosti v holdingu, a tak dále a tak dále, a že se na to měl jako podívat úplně jinak. A připomínal mu, ještě soucen, že vlastně policie v tom přípravném řízení odvedla docela dobrou práci, kdy za prvý získala docela dost důkazů o propojení farmy čapí hnízdo s holdingem Agrofert a za druhý, že schromáždila docela dost důkazů o tom, že jeho děti. uh Na které to bylo tedy v uvozovkách fiktivně napsáno, hmm. žádný podnikatelský plán neměli. A že tedy jinými slovy, že stačilo, aby se pan vážený státní zástupce Jaroslav Šaroch uh, řídil tím, co mu policie jakoby sehnala a nevymýšlela tam nějaké pitomosti. Hmm. No, tak to je takové moje uh, laický zatím dojem z toho, jak to Jan Šot čte. No, zdrcující to hodnocení. Práce. <laughs> já já dostat takovýhle hodnocení od čefa, tak si zakládám inzerát na linkedinu nebo jobs.cz, protože to bylo opravdu. Převod nebyl Účelový, bylo zjevné, že důkazů není dost. Nepodařilo se prokázat, že skutečným vlastníkem byl Andrej Babiš a vůbec bylo vlastně nemožné prokázat, kdo držitelem těch akcí byl. Nebylo to jednání obžalovaných trestným činem. Úplně to teda rozcupoval. Dokonce solce. Jan Šot řekl, to je nejvíc překvapivé pro mě, že my jsme všichni brali za to, že klíčovým důkazem je to přiznání Andreje Babiše ve filmu Matrix hmm. AB, kde řekl, toto byl nejlepší projekt, který jsem kdy vymyslel a soudce říkal, že to pro ně žádný důkaz není, že to samozřejmě vymyslet mohl a ještě to nic neznamená, protože pak mohl říct tady dětem, hele, zkuste si podnikat tady, hmm. já jsem váš bohatý papá, já vám s tím jenom nějak hmm. pomůžu. Když jsme odcházeli do studia, tak naprosto klíčový pro pana Šota soudce byla výpověď stavebního technika, který měl čapák na starosti Jana Bareše. A říkal paradoxně, že to bylo pro něj klíčový, pro to osobození. A bohužel to už jsme neslyšeli, museli jsme běžet natáčet tenhle podcast, ale paradoxně to tím, že Jan Bareš tam vlastně přiznával, pokud si pamatuju, ten den, kdy on tam byl, že. Hmm. Došli k tomu při vypočítávání, že to má stát půl miliardy, 500 milionů, a že se to jen tak snadno nepostaví, jen tak snadno neužíví a že bude muset se něco vymyslet. A vlastně vymyslela se tahle ta účelová dotace. Takže to jsem zedaví na to no, Ne, on tam právě vypověděl tenhle ten svědek, že Babiš mluvil o tom, že ten projekt bude fungovat dál, i když se ta dotace nezíská. A to on považoval za klíčové, jakože to nebyl teda účelový převod, že i kdyby ta dotace nebyla, tak by čapí hnízdo stejně vzniklo, Takže tam on viděl nějakou tu klíčovou pasáž pro své hodnocení. No, teď je samozřejmě otázka, už je teda Jan Šot, teda trošku ho lituju, ten strašlivý hejt, který už dostává na sociálních sítích, jo. To, mm, to asi úplně nezažil. Ještě mě zaujala jedna věc, ať už jdeme k politice, ale to, to jsem se musel smát, musím ti říct. To, to myslím, že soudce Šot zažil to, co my novináři a naši editoři zažívají velmi často, kdy on hodnotil výpověď Andreje Babiše a teď jako říkal, že obžalovaný vůbec neodpovídal na otázky, což jako je pro něho taky důležitý, že vlastně nechce čelit nepříjemným otázkám, ale měl pouze dlouhé monologické prohlášení. Několika hodinové, ale že k věci samotné, řekl pouze tři věty. A teď tam ty tři věty přečetl. Tak jsem si úplně vzpomněl, že jsme s Andrem, Babišem dělali nějaké rozhovory, tak ne, nám neodpovídal že jo na otázky. K věci samotné se taky moc nevyjadřoval, ale je to takový ten jeho vodopád <tějí> tak vlastně, slov a růz, skákání z témata na téma. Tak soudce vlastně i požádal, aby mohla ta jeho závěrečná řeč být jenom ve zvuku, aby se nepřepisovala, <tějí> že by tím jako rád ušetřil čas a zdraví těch přepisovatelek. Tak já jenom připomenu, že my tady využíváme takovou umělou inteligenci na přepis rozhovoru a jestli si opravdu s někým neporadí, jak je to Andrej Babiš, ten se tím absolutně nedá přepsat a vždycky to přepíšete každé desáté slovo. E, možná se soud měl obrátit na stenografii v poslanecké sněmovně, kdy už Babiše <laughs> umí. Tak pojďme na to, Lucko, co si myslíš teda o dopadech na prezidentskou volbu? Pokud jde o osvobozující rozsudek. No, musím říct, že ten osvobozující rozsudek podle mě bude mít teda větší dopad, než by měl ten opačný, protože to už jsme tady mnohokrát probírali, mm. že skalním voličům Andreje Babiše je to jedno. A no, myslím, že tady to hlavně bude mít dopad na ty nerozhodnuté voliče, kteří ještě připomenu, že v tuhle chvíli je jejich asi čtvrtina, mm. tak kteří mohli váhat nad tím, některým to třeba u Andreje Babiše vadilo, tak tímhle tím mm. ta překážka odpadá. Asi jo, no, myslím, že mohlo vadit. Přece jenom všichni vidíme prezidenta jako někoho, kdo v první řadě zastupuje stát na venek a říkáme takové ty věty měl by být v průzkumech, teď myslím, jo, kdy se tak spíš sami stylizujeme nadstranický, měla by to být morální autorita a tak dále. Takže i těmhle nerozhodnutým a váhající muselo by vadit, že je minimálně obžalovaný na to, že odsouzený. Tohle všechno padá. No já myslím, že se to pro druhé kolo odbrzdilo, co? No určitě to Andrej Babiš hrozně usnadní tu kampaň, hmm. kdy on vlastně, kdyby byl odsouzen, tak aby se pomalu bál vylézt na ulici, každý by mu to všude předhazoval v každé debatě, tak teď naopak jemu spadla prostě v podstatě kámen ze srdce, úplně mu odpadl celý tenhle ten problém a on může vlastně přejít do protiútoku, jak jsem říkala, jo, oni opravdu, byl jsem oběť, tady mě chtěli, ale nakonec jsem zvítězil a jsem nevinný. Tak myslím, že v tomhle se mu to strašně usnadní a zároveň to zkomplikuje práci těm jeho konkurentům, protože předpokládám, že tam opravdu byla strategie připravená na to, pojeďme do Andreje Babiše, že přece nemůžeme mít odsouzeného prezidenta. Tak teď najednou budete muset přešeltrovat na něco úplně jiného. A otázka je, jestli ty týmy mají nějakou jinou strategii v zásobě. Nemůže tahle ta věc, Václave, podle tebe ještě nějak motivovat Pavla Fischera a Marka Hilšera ke složení té kandidatury? Protože to trochu že jo, mění to hmm. rozložení sil. Tak. No, my se za chvilku dostaneme k tomu odstoupení Josefa Středuly, tak já myslím, že i tenhle moment uh, způsobí, že ten tlak na Fischera s Hilšerem bude větší. No, možná jo, no. Ale zase, otázka? zase to probereme v druhé části. Nevím, jestli už jim ten moment toho hrdiny, který odstupuje, neukradl, že jo, Josef Středula. Už budete druhý, který to udělá, tak to už není taková sláva. Teda musím ti říct, pro mě to zase takový hrdina není, protože on, on odstupuje v druhé části pavouka, <laughs> v té levicové populistické, to teda nevím, jestli je zase takový hrdina. No? Ne, k tomu se určitě dostaneme, jenomže je to <laughs> jo, jo, už se druhý, už to není jako, že jste, že jste ten první, koho to napadlo. No jinak myslím, že kromě teda vlivu na prezidentskou volbu, to teda asi úplně nepřispěje k nějakou důvěru v právní stát v Česku. Jo, že určitě bude velká část lidí, kteří budou mít dojem, že se tady Babišovi navr nadržovalo, kteří budou mít dojem, že prostě můžete ukrást v podstatě 50 milionů a nic se vám nestane. Protože ono je jedna věc, a to já teda věřím souci Šotovi, když říkáš, že to odsoudit nejde, tak to je jedna věc. Druhá věc je, jestli si myslíme, že to, co udělal Andrej Babiš, bylo morální, což si myslím, ani přes ten rozsudek úplně myslet nebudeme. Já bych s tím takhle rychle hotový nebyl, ale to, to nevím, jestli uh, veřejnost takhle, tak asi nějaký lidi, kteří nevěří systému, budou pořád jako prskat, ale od začátku jsem říkal, že prokázat ten účel je těžký. Prostě proč by děti miliardáře nemohli podnikat? Hmm. No ale to jsi říkal od začátku ty. Hmm. Já si myslím, že tu antibabiš scénu přeceňuješ, že máš za nějaký hmm. jako voliče, kteří si tohle jako uvědomují. Já myslím, že velká část z nich prostě si to hrozně přála, aby to stalo. Teď hmm. jsou zklamaní, že se to nestalo a že to jako u nich prostě podkope důvěru v ten systém. Ale teda připomínám, že jak jsem si tady posledně dělala hmm. nebo na Twitteru srandu s Karla Janečka, kterému ústavní soud připomenul, že právo na žádný proces neznamená, že je zaručeno právo na rozhodnutí odpovídající vašemu názoru, jo? tak to se týká i teda Andreje Babiše. Andrej Babiš má opravdu krásný, bych řekl, závěr prezidentské kampaně, to ani nevím, jestli to čekal, protože radost mu udělal nejenom soudce Jan Šot, ale už v neděli Josef Středula, který naprosto nečekaně na konci, já nechci říkat superdebaty, debaty české televize oznámil, že odstupuje z prezidentské volby i když teda už všichni doma máme ty volební výstky a máme tam i ten papírek zase sem středu, tak bych čekal, že pár lidí mu to tam stejně hodí a budou prohlášeny za neplatné. Nebo nevím, nevíš vlastně, jak se to Lucko dělá, že teď to musí jako oznámit ministerstvu vnitra, že odstupuje, nebo stačí, že to řekl moderátorovi Řezničkovi. To se asi musí nějak oficiálně udělat. A myslím, že když pak přijdete už do volební místnosti, tak tam už v té sadě to Myslím, není, ne? Nebo je? No, ale doma jí Nebo máš, to ale tam... já si máš, myslím, že pár hlasů dostane. <laughs> Zase udělám poznámku, že bychom se na to mohli jo, po volbách zeptat. To by byl v zába zábavný článek. V Cimromanovském národě není vyloučeno, že to Jozef Středlán už ještě může vyhrát. <laughs> <laughs> no, každopádně no, teda. Babiš má radost. <laughs> Teda, debata je. České televize, Josef Středula, myslím, že se mu v průběhu té debaty dozdařilo. Evidentně teda z něj spadla nějaká ta nervozita, když už věděl, že na to kašle. A pak teda v úplně v závěru, kdy každý dostal vlastně 30 vteřin na to, nějak zakončit a něco zkázat voličům, tak teda oznámil, že odstupuje a ve prospěch Danuše Nerudové. Já teda nad tím od té doby přemýšlím a úplně tomu nerozumím. Jaká je tvoje no. teorie? No tak, toho samotného odstoupení tam teda bych v tom žádnou velkou Ne, to, to chápu, ale nechápu, proč ve prospěch narušené Rudové. Jo, to já taky ne. Já bych v tom žádnou velkou vědu nehledal prostě Josef Středula, ačkoliv jsme ho řadili do toho prostředka pelotonu mezi ty béčkové kandidáty, tak se mi skoro zdálo, že on by skončil předposlední před Tomášem Zimou protože v průzkumech měl poslední dobou 2, a 3, 2 až 3 Co se změnilo? Takže nechceš takhle prohrát, nechceš jako šéf odboru takhle by dopadnout, že nemáš důvěru lidí v takhle krizových moment. A do toho, co se stalo, další kontext je, že začal růst Jaroslav Bašta na té levici, tak si to Josef Středula takhle vyhodnotil. No, proč Danuši Nerudové? Já že tím přemýšlím, jako ona si nějaký tradiční levicový volič neexistuje, ale co teď si ty levicoví voliči jako můžou počít? Tak buď to můžou hodit Babišovi, asi nejčastěji, který tu vládu kritizuje, že je nejhorší po listopadu. Můžou to hodit Baštovi, který říká, že tu fialovou vládu odvolá. Můžou to hodit svým způsobem Danuši Nerudové, kterou on doporučuje, která zase uznejme, ona nějaká jako sociální témata v té kampani hraje a třeba to si asi mnoho lidí neuvědomí, ale ona je mimo jiný autorkou toho nápadu, který se povedl prosadit, když byla šéfkou důchodové komise, že dostávají ženy pětistovku za každé vychované dítě. Takže to je něco jako sociálního, ale také ti lidi mohou volit klidně generála Pavla, protože má tu komunistickou minulost. Paradoxní na tom je, že zrovna včera v té debatě jak Pavel, tak Nerudova se ještě víc přihlásili k tomu, nepřímo, že jsou kandidáti vlády, protože uh, řekli, že nebo přiznali, že ve sněmovních volbách volili koalici spolu. Promiň, Honza už tady zývá, končí. <laughs> Omlouvám se. <laughs> ne, ne, chyba podle mě se to, k tomu takhle přiznat. Oni už to možná někdy řekli dřív, tak teď, teď těžko už kolem toho mlžit, jo. Ale myslím, že je jejich jediný štěstí, že se o tom víc třeba nepíše, protože takhle se otevřeně přihlásit ke koalici spolu, to vám zavře spoustu dveří. No, já to vidím zhruba tak u toho Josefa Středu. Jsou asi tak tři skupiny voličů a myslím, že ve výsledku se vždycky bude radovat z toho Andrej Babiš. Jo. Tak hmm. jsou lidi, kteří ho vyloženě chtěli volit. To jsou ty jeho nějaká 3% v průzkumech. Tam já si úplně nemyslím, že je nějak hodně lidí, kteří by běželi za Andrejem Babišem. Naopak, to jsou lidi, kteří k němu jít nechtěli a proto zbyli Josefu Středulovi jako nějakému poslednímu hmm. představiteli tradiční levice. Je tam spousta sociálních demokratů, kteří Andrej Babiše z duše nenávidí, nebo i takový ti mladší voliči, co třeba tady v Praze volili solidaritu jo, a jsou příznivcem toho spojování se zelenými, tak ty určitě Andrej Babiše moc v lásce nemají. Ostatně může se, se, na to podívat, jo? ty takový ty uh, facebookové skupiny sociálních demokratů úplně vybuchly jako nenávistí, že teď nemají koho volit uh, šéf ČSSD uh, Michal Šmarda řekl, že pro levicového voliče už není kandidát. Takže ti určitě nepůjdou k Andrej Babišovi, a myslím si, že vlastně ani moc k Danuši Nerudové, a že spousta z nich třeba nepůjde volit, což teda samozřejmě přihrává nakonec. Komu Andrej Babišovi? Pak je tady skupina nerozhodnutých voličů, kteří zvažovali, že by středulu volili. A tam všichni sociologové už dlouho říkají, že tam ten překryv s tím Babišem a Baštou je velký, že to je opravdu skupina, která, když jim teď vypadne středula, tak to přihraje buď Babišovi nebo Baštovi, to je jasné. A pak jsou ještě teda voliči, kteří jsou obecně nějak nerozhodnutí a váhají třeba mezi Danuší Nerudovou a Petrem Pavlem tam možná nějaký omezený vliv to, že Středula podpořil Danuši Nerudovou mít může. Hlavně bych řekla tak psychologicky, jak ona je teď v té defenzívě, tak najednou se o ní zase mluví, má teda podporu jiného kandidáta, udělá to nějaký titulky v médiích, tak tam si myslím, že možná některý z těch nerozhodnutých voličů Nerudová Pavel to může jako ovlivnit. Ale ve výsledku teda si typnu, že teda plus to bude spíš pro Andreje Babiše. A jenom si tak nad tím říkám, Jestli zatím nemůže něco být, tak jsme tady vždycky paranoidní. Tak mhm. dohoda s Babišem asi ne, že jo? protože tam nějaká velká láska mezi Josefem Středu a Andrejem Babišem fakt nepanuje. Ale jako i mě napadlo, jestli to nemůže být nějaká dohoda s Hradem, ale zas na druhou stranu, co Miloš Zeman ve svém pyžámku už tak může nabízet, ne? No, já fakt si myslím, i jsem ráno telefonoval dvou lidem. E ze štábu Josefa Středu, že to prostě je jenom zabránění v poslední jakoby zatáčce tomu udělat si opravdu ohromnou ostudu. Žádná velká věda. Jo, takže nehledejme tam něco, co tam není. Ne, tak nevím, jako, tak hážu, hážu názor. <laughs> Jinak ta debata v České televize, tím, že tam bylo osm kandidátů, tak samozřejmě má své limity a jako mnoho lidí to kritizovalo. Jenže člověk si řekne, No jo, no, jak jinak to mají ale udělat. Když to udělají jako komerční televize, tak je, tak je budeme hejtit. Ono to jako nemá úplně jednoduché řešení. Nemá, nemá, no. Pak nakonec vlastně k tomu trochu sami přistoupili, kdy tam bylo takové to okénko, kdy se ptali jenom těch favoritů. To vypadalo zase trochu blbě, kdy tam ty ostatní byly jako hmm. stafáš a podle mě diváci, kteří těm ostatním fandí nebo jim to chtějí hodit, tak, tak, se, tak je to muselo jako naštvat. Hmm. A když se, jako když se probereme ty výkony ostatních, tak kdyby jako neodstoupil Josef Středula, tak podle mě jako dominantní dojem by byl jako Karel Diviš, Karel Diviš jo? No. který opravdu oslovit teda moderátora Řeznička šlápl na plyn hned v první zatáčce, kdy tam jako by obvinil docela tvrdě hned uh, ty hlavní favority. A já jsem si ale říkal, že to jako ze svého pohledu nehodnotím ten obsah udělal dobře. Prostě Karel Diviš není viditelný, není tak známý, a byl to moment, kdy tam nebyl Andrej Babiš, tak proč panebože, že neobsadit to jeho místo, toho hlavního no, jasně, no, a ano, bylo spoustu vtipů, samozřejmě, jestli jako není na drogách nebo tak. Já jsem si přesně <laughs> Mě... říkal, že kdyby to, co si vzal Karel Diviš, si místo děj vzal Jaroslav Bašta, tak bychom dostali dva celkem normální kandidáty. Ale to byl nejlepší vtip na Twitteru, <laughs> že někdo psal falešný profil institutu Václava Klauze konkrétně, že <laughs> Karel Diviš v zákulisí omylem snědl prášky na posilněnou určené pro Jaroslava Baštu. No. <laughs> No, a, takže myslím, vlastně že... to tomu Baštovi vypak trochu ukradl, ne? Bašta si myslím, hmm. nebo z SPD si myslela, že právě vyplní ten prostor za chybějícího Andreje Babiše, ale Karel Diviš to celé ukradl. Ale řekla bych, že i těm dvou hlavním favoritům, jo, přišel hmm. mi, že Petr Pavel a Danuše Nerudová byli takový neviditelní, nemastní neslaní. U Petra Pavla si myslím, že je to trošku teda záměr toho jeho týmu, že prostě oni dlouhodobě vsadili na tu strategii nikoho moc neštvat a prezentovat ten řád a klid a sílu a já nevím co, ale... Ale myslíš, počkej, ať se u toho zastavíme. Já vím, že jo, že jim to teď krásně plyne, ten závěr mají špičkový. Ale přece jenom lidskou si říkám, v debatě, kde jde o ty nerozhodnutý a kde jsme to tady probírali, kde si ti diváci po dvou hodinách nepamatují, co kdo říkal, ale pamatuješ si nějaký jako jeden jediný dojem. A on tam jako má takový ty Odpovědi o jedné větě. A jako hodně, hodně stručný. Trošku, no. Nejhorší moment, podle mě, to jsem ještě snad v žádný debatě neviděl, když nepočítám nějaký krajský, kdy se mluvilo, myslím, o obraně a bezpečnosti. A moderátor říká: vy, vy jste se hlásil, chcete k tomu něco dodat? A on řekl: Ne, ne, nechci k tomu nic dodat. Neboli odmítl využít jakoby prostor. A ještě v tom svým silném tématu, jo, kdyby mm, člověk řekl, že by mohl. Mm, jako podle mě žádný dojem, hele, možná to je strategie, ale podle mě tady, tady jako chyba. Chápu, že oni to mají tak úsporný, že to funguje. On je takový na těch mm. mítincích, že jo? On je prostě, on víc poslouchá lidi, než mluví. Je, je, to jeho přirozenost, to jasný. Líbilo se mi tam, že on občas řekne, že něco neví. Jako, jo, dobrý. Mm. Ale když chceš teď ulovit ty jako nerozumnutý, tak podle mě musíš udělat nějakou jako Jaký věc. Dojem, trochu. typu jako ten Karel Diviš, neříkám brát drogy a jako na všechny útočit, ale, něco udělat. Jo? Něčím, nebo něčím zaujmout. Mít, mít, tam třeba mm. dva momenty, které si ty lidi z toho zapamatujou. Hmm. A ty tam teda podle mě nebyly. Momenty, Nebele. který si z toho lidi zapamatují, měla Danuše Nerudová podle mě, ale bohužel ve smyslu, tam se hodně propírala ta její minulost. Zatímco teda Petr Pavel podle mě ty otázky na tu minulost docela nějak ustál, tak Danuše Nerudová zase moc ne, jo. zase to bylo takový rozpačitý místy, arrogantní místy to bagatelizovala, jo. teda dost mi přišlo nešťastný, že jednu dobu říkala, no ten rektor si jako nevybírá ty děkany a takhle to svalovala na ty ostatní, já nic, já muzikant. Zase mi to nepřišlo vodní moc přesvědčivý a zabralo to vlastně, bych řekla, až překvapivě velkou část toho jejího vystoupení, tyhle otázky, hlavně ke konci. A že to teda si teda ale ona člověk zapamatovala, ale ne úplně v dobrým teda. Je to strašný, ona vylítla, oslněla všechny tím, jak mluvila o budoucnosti, jak jsme říkali, že ona ví, že rok 22, 23 a že vidí jako 10 let dopředu a kouká do té Ázie a mluví o těch inovacích a tohle, o tomhle... Už o ničem nemluví, že o poslední měsíc hmm. a pořád se babrá jenom v titulech, to, to je teda velký promáhnutí. No a zároveň jsem na ní trochu viděl jakousi nervozitu z toho živého vysílání, taková ta jako trochu hmm. učitelka, které na konci roku nepřinese štukitku. Jo. No nic, no. Ale, hrozně ale, překvapilo ale... mě ještě, že hrozně málo tam jeli do toho babiše, ti kandidáti. Česká hmm. televize to trošku bych řekla jako udělala se ctí, nechala tam teda ten pultík, celý se to uvedlo slovy Andrej Babiš nepřišel, proto tady necháme prázdný stoleček a nemůžeme se ho zeptat na otázky k čapímu hnízdu. Pak na konci uh, bylo takových těch 30 vteřin, takže tam nechali tíkat ty, uh, ten čas, aniž by Andrej Babiš mluvil. Myslím, že teda a nebylo to 30 vteřin nakonec, jo, že, hmm. a měli to teda udělat, že by to bylo jako, že by to mělo větší koule, ale ti kandidáti do toho šli hrozně málo, což mě překvapuje, protože ona to tam, myslím, i Danuše Nerudová Chvíli, ne teda v reakci na Andrej Babiš, ale na někoho jiného, řekla: Já rukavice nesundám. A teda, pardon, ale kdy už chcete ty rukavice sundat? Jako je prostě sedm dní, ani ne dovolé, už ty rukavice fakt schoďte. nejtvrdší vlastně k Babišovi byl Josef Středula, na konci se ukázalo proč, ale tento jako řekl dobře. Vlastně, aby, aby i moderátor České televize řezinček řekl ty otázky na něj. Možná by to bylo jako pěkný, kdyby jich tam pár padlo, protože by bylo podle mě ještě víc vidět pro diváky, čemu přesně se Andrej Babiš vyhybá. Teď tam říct jako nějaký ty konfliktní témata. Hele, ale dojmy z ostatních, tak musím ti říct, tak za prvý Jaroslav Bašta, jako to jsem si jistý, prostě on je podle mě polohluchej. On ne, že nechce odpovídat na otázky, ale tohle už byla třetí debata, kdy on, když mluví, tak vůbec nevnímá to okolí. Takže e, byla na něj výborná otázka, když chcete být tak moc aktivní prezident, proč nejste tedy už dneska aktivní poslanec? Ale on oný ne, že se jí vyhnul, podle mě on prostě neslyší. Což zase uznávám... A na všechno říká, odvolám vládu. Jo, navazuje na nejlepší tradice Miloše Zemana, to jako beru. Jo, hluchý prezident nebo polohluchý, proč ne? Pro mě největší zklamání. A zároveň je to největší překvapení té minulé volby. Ale Marek Hilšer, který opravdu mm. už trošku jedna jednotka narcismu, škoda. Mm -hmm. Pavel Fischer. škoda, že ho jako... nechali zpívat, to, je, jo, to mě jo. trošku probudilo, tahle <laughs> mimochodem, otázka, kdy jste se naposledy dojal při poslechu chyb? to se teda moc nepovedlo. Jo, jako, mm, no, mm, takový ty. hluky ty. Němí. No, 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 to, ano. No. Jako některé ty otázky, teda. Trochu je. To se fakt Některé ty otázky se český televizi fakt nepovedlo. A já myslím, že ta volba je patetická dost sama o sobě, že není potřeba to jako ještě přiživovat. Pavel Fischer, kdyby nemluvil v těch hrozných floskulí, tak docela jako takový standardní výkon jako člověka, o kterém si řekneš, asi je to jeden z mála z nich, který je politika, má nějaké zkušenosti. A kdo ještě? Karla Diviša jsme probrali. No, tak zima tam je trošku tak v počtu, no. I když jako nebylo to úplně špatný, ale tak asi ne úplně, ani, ani, žádnou poznámku z toho nemám, že by mě to nějak... Mě... Vadí každá debata, kde Tomáš Zima neřekne, že byl první, kdo věděl, že se narodí moja. <laughs> No, ale měl tam, měl tam jeden dobrý zásek, když, když opět se Danuše Nerudová bránila a říkala, to já nic, to děkan. Tak on řekl, já jsem byl taky rektor, podle zákona a paragrafu toho a toho rektor může odvolat děkana, pokud dělá e, jako ostudu nebo jak to zní, e, celé univerzitě. Jo. <laughs> no, tak Ale to je, to je já si nějak mm. u toho zpětně, když tu Danuši Nerudovou tak vidím, tak já bych neřekl, že ona v tom nějak byla jako zaháčkovaná ve smyslu, že by z toho měla nějaké peníze či výhody z, to, z těch rychlo titulů, Ale spíš, když ji dneska vidím, tak mám pocit, ona prostě se stala rektorkou. Už dávno myslela na prezidentskou volbu, byla předsedkyní Komise pro spravedlivé důchody. Jo, prostě jako měla spoustu hmm. dalších činností a trochu mám dojem, že hezky si zařídila teda kancelář a že jako na tu činnost možná ty rektorky malinko, nechci říct, kašlala, ale prostě to nestíhala na všechno. Co? To je můj. Ještě tedy k té debatě mě přišlo velmi nepovedené, nebo líbil se mi ten nápad, že pokládají otázky nějaké ty respektované osobnosti. To mi mm. přišlo fajn rozhodně lepší než Matilda. Ale teda myslím, že se moc nepoved ten výběr. Já chápu, že z části je to daný tím, že oni oslovili ty ústavní činitele, takže tam byl premiér Fiala, šéfka sněmovny Markéta Pekarová Adamová a šéf senátu Miloš Vystrčil. Jo, ale to už máme tři takový, jako řekněme, pravda a láska. Do toho tam ještě zvolili teda Karla Schwarzenberka, že se zase topka, já vím, je to teda bývalý kandidát prezidentský, ale stejně. A že jako mohli asi ty lidi mít pocit, že to není úplně vyvážený, jo? že se tam prostě nahrává tady tomuhle pravdolářskému táboru a oni i ty otázky tomu trochu odpovídali, jo? že to byla Ukrajina a prostě Miloš Zemá na nějaký pravomoci a tak, že, mm. a teda pardon, ale proč se někdo ptá na něco Milana Knížáka? No tak chceš tam druhý tábor, tak ho tam máš? No jo, ale, no ale, Proto? já to chápu, ale He? tak to zase jako trochu významnějšího, ne? A teda Českou televizi dohnala instantní karma, protože to byl, to, byl dotaz, to byl dotaz dlouhej jak lovosice, který tam chudák Josef Středula čet asi pět minut, ještě u toho pozurážel nějaký svoje nepřátele. Tak to si teda jako, no, se to nepovedlo podle mě, tenhle výběr. To by se to líbilo? No, nemám na to tak silný názor jako ty, ale spíš by se mi líbilo, kdyby to bylo jako video. To myslím, že už to takhle předčasem měli jako čísto z papíru, je takový, bych řekl, na televizní Víš, kdyby ty lidi to načetli do kamery, jako pustilo se to jako video, tak je to takové akčnější, řekněme. Mm. Mě ještě teda zaujal jeden moment, kdy vlastně teda Josef Středula řekl, že odstupuje a podporuje Danuši Nerudovou. Tak... Ona teda šla v tu chvíli k tomu pultíku a si mu jako poděkovat a potřást Aha. mu rukou a pak hned na to navazoval jejich vzkaz voličům a ona jako by nepoděkovala na ten mikrofon jemu, jo, řekla mu to tam jenom nějak bokem a to si myslím, že byla chyba, protože já třeba jsem Aha. v tu chvíli už tu debatu jenom poslouchala, nedívala jsem se na to, že jsem mu to něco ještě dělala a vlastně jsem jako si říkala, ona mu vůbec nepoděkuje. Jo, že to tam hmm. mělo podle mě ještě zaznít na ten mikrofon, že to bylo takový... No, na sociálních sítích teda mu jako pak hodně děkovala. Potom to jo, no, tak... ale tady bych teda řekla, že to mělo nahlas zaznít. Jo. Děkuji Josefu Středulovi a vám voličům zkazuju, že už by ta jedna věta by hmm. jí z těch 30 vteřin neukradla, jo, že mě to přišlo takový... Okay. <laughs> Nechci se s tebou hádat. Když pojď se hádat. Ne, já na to nemám Pojďme se názor. seřezat v pondělí. Hned v pondělí se pojďme se seřezat. <laughs> no tak detail samozřejmě. Větší procenta je ze fast bych řekl, nerozhodnou tuto prezidentskou volbu. <laughs> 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 abych tak řekl. Jo a mimochodem pojďme se pochválit. Předpovídali mm -hmm. jsme baštu a průzkumy už to ukazují. Už kolem 7% dokonce. A může to jít ještě nahoru, i když teď teda říkám Karel Diviš, teda do toho vletěl trochu, ale... My jsme dobrý. dobrý. Takže soud s babišem neumíme, ale trefovat uh. baštu dole, to nám jde. No tak vidíš. <laughs> hmm, takže na chvosty jsme dobrý. Dobře. Jo, jo, na ty, na ty blbiny, na to nás užije. Tak jo, tak končíme, těšíme se na vás zase v úterý, možná, ono se něco stane. No možná ještě uvidíme, jestli, jestli třeba ještě, ještě, dneska, ještě ne spíš, jestli ještě <laughs> neproberem, možná ještě zítra trošku to čapí hnízdo, protože dneska přece jenom to byl spíš takový jako Ofra. rychlý hodnocení a ještě vlastně stále si myslím, že soudce Šot uh, čte to zdůvodnění hmm. a čeká se na briefing toho Andreje Babiše, tak možná ještě, že zítra se k tomu vrátíme. Blíží se 12. hodina, jdeme si poslechnout sokolovu. Jak podle tebe Andrej Babiš slaví? Ehm, um, si myslím, za A přestane držet dietu. <laughs> za B, postřílí tam všechny novináře nebo na ně jenom pustí Gigi. <laughs> za C stane se hodným člověkem. Uh, já říkám za D, celé dopoledne uh, doma v Průhonicích tancuje na tuhletu písničku. Čapí hnízdo, čapí hnízdo, čapí hnízdo, čapí hnízdo, čapí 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 čapí